Milé studentky, milí studenti a páni hosté. Vítám vás na dnešním závěrečném semináři virtuální univerzity středního věku Provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity v Praze, při které budou zástupcům jednotlivých konzultačních středisek předány pro jejich absolventy pamětní listy, osvědčující úspěšné ukončení zvoleného semestrálního kurzu. Přeji vám příjemné dovolení. Mé jméno je Lenka Dědečková, jsem pracovnicí knihovny Václava Štrbka v Číně, jsem tutorkou Jičínského konzultačního střediska virtuální univerzity. Věřme, že společně strávíme příjemný den. Náš program zahájíme nejprve kulturní nožkou. Vidíte sami, připraveni jsou tu děti se svými hudebními nástroji. Tímto představuji základní uměleckou školu v Číně a její paní ředitelku, bakalářku Jaroslavu Kovářovou. Dva a půl roku připravovala základní umělecká škola výjimečnou, mimořádnou akci, jakou Jičín ještě nezažil. Divadelní muzikálové představení Eliška Kateřina Smířická. Premiéra proběhla v loni v květnu. Muzikál Eliška Kateřina Smířická je největším školním projektem České republice. Pod taktovkou ředitelky Jaroslavy Komárové nacvičilo muzikál 230 žáků společně s pedagogy. Dnes uslyšíte pěvecké párky muzikálu a věřte, že superlativy nevyřeme. Před 397 lety, v době, kdy renesance přicházela v baroku, se přímo tady v těchto místech udál příběh, který dnes uvidíte stvárněný muzikálovou formou. Eliška Kateřina Smeřická ze Smeřic pocházela z jednoho z nejbohatších rodů v Čechách. Žili v Kostelci na Černém Lese. V 17 letech se Eliška zatloukala tady v Číně do kováře Jiříka Wagnera. A když se všechno provedlo, Jiří pod nátlakem tu skutečnost doznal k soudu, tak Elišku odsoudili a zavřeli do sklepení na Hrubá skála, potom na Hradku Můru. Tam zůstala 12 let. Jiří tady se samozřejmě dostal do vězení. Pak se objevil operní příklad Numerka a po 12 letech už téměř 30 letou Elišku požádal o sňatek, aby se tak lépe a rychleji dostal k majetku Smeřických. Eliška zůstala žít tady na zámeckém, na jičínském zámku. A problém byl v tom, že zámek už předtím připadl jako dědictví po mladší bratrovi Eliščině mladší sestře Margaretě Salomé. A to se pochopitelně dědictví nechtělo vzdát. Takže byl vyvolán spor, který měl jen soudit královští úředníci, ti přijeli do Jičína a Eliška zámek za pomoci vojáků bratra. Nakonec se šlo sloučit do sklepení a při následném výbuchu, protože ve sklepení byl schován střelný prach, byl zámek zničen a těhotná Eliška zemřela. Pokud by vás zajímaly další podrobnosti, můžete se dočíst knize Jindřicha Franska. Příběh tady na lásky, Eliška Kateřina Smeřická a její sexuální skandál. Já vám můžu představit naši paní ředitelku Jaroslavu Komárovou. Jak se dělá muzikál pro případ, že byste si to chtěli uspořádat ve vašem městě. Já jsem těla odskočená zase dílo tady v Kuničnově a myslím, že jste to jenom meditoval. K tomu dojde, my jsme dělali už několik let s naší základní školou s těchám různý projekty, to jste ho nevěděli tady na Starkovi divadle, vždycky jsme spojili jednotlivý
čerství, nebo jsme skupiny, dali jsme si nějaké téma, propojili jsme to mluveným slovem, tancem a byli jsme šťastní, že to máme za sebou. A pak bývalý kolega, s kterým jsem hrála v Českých Budějovicích fotbalistů, mimo jiný taky píše muziku, mě nabídl, jestli nechceme napsat muzikál. Nabídl mě jako, že je téma open size, nebo válečte. Já bych měla teďka, myslím, že by Číňánce nám hrnou sežala, že by nám chvíli zuby tady. A tak jsme nedali téma a vlastně asi 10 let zpátky jsme dělali na Vlčanských slavnostech takový komponovaný úřad s mluveným slovem a s dobou a tancem právě jako Lišce. A my sídlíme vlastně v zámku, kde ta Liška ten zámek nechala vyhodit a tak se mi to zdálo. To má úplně ideální propojení Jiduškiny historie a Lišky. Opravdu tohle to jsou ty, kteří to se mnou vydrželi. On to se mnou vydrželi, to byly děti, kteří byli 3 roky zpátky, tak jak byli mrtvě. Jsou hodně mít teď na to, že byli ještě před těmi 3 lety. Sova drželi mu své ruce pod krkem a já jsem ho nechtěla vydrželi nějaký 3. či 4. poloze. No teďka už vůbec nemluvím, to byla katastrofa, takže když nám dostal pánské letra Lody, tak jsme nejdřív rozdělili lidi takhle po těch skupinkách. A jim mrzí, že jsem to nenahrávala, protože to byla opravdu katastrofa, že jo. A pak jsme asi po měsíci po dvou dali dohromady jako všichni, aby teda aspoň jednu skladbu slyšeli. Ale já jsem si tady máchala rukama nad nima, jak bych chtěla vzít, ale co těm to bylo jedno, každý si dal každý, že si bude 4 rychlý doby, jako nedovedete si to představit. Ale klobouk dolů střední mám, to je, až, jako určitě jste ho slyšeli, až mě se uslyšíte, já jsem na něj fakt strašně pyšná, i když jsem na ně drsná, teda. Ale zase bez té drsnosti dneska nezahrávám, tak jak hrajeme za ten krátký čas. A tak jsme tomu vlastně připili všechny složky ostatní a výsledek jste viděli. Dneska bych tam vidím dalších x-ky, ale už to necháme teďka dvě, to vy si kocháte a já už si to už dobrám. A tak, takhle jsme to prostě vařili, no. Samozřejmě nezvládla bych to sama. Já mám úžasný tým všech kantorů. Taky jsem na ně fakt pyšná, jsou to slova jenom, takže bych tady plácala právnou slámu. Je to úžasný kolektiv a bez toho by to vůbec nešlo. Prostě jsme taková páječná parta a děti jsou skvělý. Já věřím, že hudbu složil skladatel Otakar Kovář. Autorem scénáře je scénáristka Martina Komárková a Jižíně se na muzikálu podívala Erna Březňová. Přijímám vás kozala. Ještě doprve. Uvedu vás do situace, která byla vlastně divadle. Opona byla roztažena a na jevišti se odehrávala úvodní scéna, která byla vlastně jako lidová veselice. Z kulis, které vytvořili žáci našeho tvarného oddělení, tam stál jen venkovský domek a kaplička. Takže na jevišti se odehrávala slavnost, dožínková a děti si tam hrály v různých skupinkách, bylo tam asi 40 malých dětí oblečených v krojích a trávili si čas při čekání na příjezd knížete a panství. Takže vám zpívají si, no, tak zde vám a podobně. A do toho přichází
Pavstvou se mnou směřický s manželkou Hedvikou a dvěma dcerami, prvorozenou Eliškou Kateřinou a mladší Markétou Salomenou. Kníže Zikmund z Nechasu oslavě dožínek a Eliščních 17. narození. Jiří vydává zámeckým slečnám květiny, vidí poprvé Elišku a zakouká s Hedvikou.
zatáhla se o hon a divadelní představení prvního dějství zakončila na Forlíně v Lidových krojích lidová muzika Petra Folka písničkou Znalně na lidé krásný zámek. Druhé dějství bylo zahájeno v zámeckém sále s bohatým lustrem, s takovým arrogantním portrétem Zikmunda a tančil Zikmund s písařem a ten má rozhlásit, že Eliška se bude dávat a přijdou nápadně. Thank you.
Františka přiznává lásku k Jiříkovi a Salome na ní oznamuje poslání nápadovníků. Eliška zpívá árii, ve které zpívá k otci, ty sníš o tom, že jsem dávala, já sním o tom, že nemám nic. Ježíšní provedení a té evoky duše nám se prosila matku a otce o pochopení a soucit a slitování při rozhodování s jejím osudem. A byla to jedna z nejdojemnějších chvil v celém rozhodování. Budeme píseň další. A Staša Pápkova. Thank you.
Byla tam se osud, byla jen taneční postava v černé kostýmu s černým pláštěm a symbolizovala vždy, když se objevila na jevišti, konflikt, neštěstí a zradu. Thank you.
Thank you.
odpovědi vyznám Elišku a Elišku. Ale o té Jindřich se chce Elišku, protože to je dostane velké věno.
Zygmunt o tom potom odchází k věži a přemluvají Elišku ke svatbě. Eliška souhlasila s podmínkou propuštění Jiříka, což jí otec slíbí. Na zámku se Eliška dává za oku Jiříka a je šťastná, že zachránila Jiříka v vězení. Na venkovskou a na velkou pompézní svatbu se na jevišti seběhnou Bořané a všichni venkovský lid. Následuje svatební polonéza, kterou tančili tanečnice z tanečního oddělení v růžových trikotech a dlouhých sněhových palenců.
Na poslední píseň byl skladatel Otakar Kovář zvlášť pyšný, protože duet původně vyslal pro Karla Gotta, ale myslím, že nějak zrovna. Muzikál byl 16 repríz a na jaře ho budeme uvádět ještě v Pardubickém divadle. Jinak profesionální záznam muzikálu je k dispozici na DVDčkách a na Facebooku školy. Děkujeme za návštěvu. A já bych ještě zaznamenit závěrečný duet přidání Radomíra Řehy a Saši Pálko. Já bych chtěla strašně moc tady poděkovat hlavně taky paní učitelkám z Pěru, které se na to velmi podílely, a to je paní učitelka Zdeňka Svobodová. Thank you.
za mimořádný výkon. Děkuji její paní ředitelce, paní Komárkové. Vám děkuji za potles. Viděli jste, že to byl opravdu krásný místo. Nyní vyhlašuji přestávku a prosím, sejdeme se ve čtvrt na 12. Musíme připravit sál.
vám přeju, dobrý den vám přeju z Jičína, z města Valšejnova, města se vstupem do Českého ráje, města Pohádkového. Jsem rád, že vás mohu přivítat při závěrečném semináři absolventů konzultačních středisek zemědělské provozní fakulty v Praze a u příležitosti tohoto dne vás co nejsrdečněji přivítat. Vítám vás zde právě v porodním sále Jičínského zámku, následující dominanty Jičína. Víte, tenhle ten zámek původně vybudoval, vystavěl a měl vlastnictví rodina Tečkových a následně Smířických. O tom vlastnictví rodiny Smířických vypovídal i ten muzikál, který jsme větší v nějaké části viděli, vstupy ty nejhezčí vystoupení. A po tom výbuchu samotném se nakonec dostává tento zámek do vlastnictví Albrechta Václavého se dělal z Valšejna. On investuje do tohoto budovy, přichoupí další dvě nemovitosti a v roce 1927 je tento zámek zprovozněn, je schopen k bydlení, ale má jedno patro. Následně je přistaveno patro druhé, takže v roku 1633 je zámek v této budově. Následně z pravoholností Valšejn zemřel v Chebu, jak všichni víme, 1634. Od této doby je zámek užíván a v současné době je do vlastnictví města. Upozorňuji proto vás jako návštěvníky města jako na nejvýznamnější dominantu. Vedle toho samozřejmě je i kostel svatého Jakuba, kostel vedle, který postavil rovněž Albrecht z Valšejna, a kostel svatého Jakuba, který je postaven již v 16. svatého Ignáce, který je postaven již v 16. století. A nepochybně významnou dominantou, na kterou upozorňuji, a tam budete taky a budete se dívat, je Valšejnská brána, takže já přeju, abyste v dobré kondici, ať došli na ten pochod a viděli jste tu bránu a krásné stromořadí až do Valšejnské hrodě, které také vybudoval Albrecht z Valšejna. Takže já vám všem přeju krásné prožití dalších chvíl v Jičíně, hodně zdraví, štěstí a dalších studijních úspěchů. Pane starosto, děkuji. Poprosím o slovo i paní ředitelku knihovny, magistru Janu Benešovou. Vážení a milí hosté, vítám vás v Jičíně jménem naší knihovny, knihovny Václava Čtvrtka v Jičíně. Jsem moc ráda, že jste přijali naše pozvání a vážili k nám přes mráz i přes chřipkovou epidemii, leckdy i dlouhou cestu. My jsme se naopak snažili připravit pro vás zajímavý doprovodný program. Vždy, když mluvím s našimi studenty virtuální univerzity třetího věku, říkám jim, že si jich velice vážím. A to samozřejmě platí pro vás, pro všechny. Vážím si vás a obdivuji vás, protože věnujete svůj čas vzdělávání a získávání dalších informací. Já jsem nedávno četla jeden citát Seneky, který pronesl. Lenošení do vzdělání znamená smrt a hrob pro žijícího člověka. To vy určitě víte. Zároveň musím říct, alespoň u nás v knihovně tomu tak je, že naši studenti jsou iniciátory mnoha setkání a akcí, které obohacují nejen jejich skupinu, ale celou knihovnu a všechny naše uživatele. Naši studenti jsou významnými osobnostmi i v klubu aktivních seniorů, který se u nás pravidelně schází na přednáškách a seminářích. Studenti nám dávají náměty, jaké významné a zajímavé osobnosti pozvat, vnášejí do působení knihovny nové podněty díky svým zkušenostem.
1977 přišel pan doktor Milan Hoffman. Tak to vypadalo město Líčín ještě předtím, než jsem přicházel Adolf Lachstein.
krány byly dvojité, je vedle sebe a o té krání stála celnice. Všechno se to mění za to školí, v polovině 15. století, kteří budují opravdu už přísně zděnou hradbou i brány. A teď vzniká naše slavná Valtická brána, se tak první dostaneme. Tady to už je snímek daleko pozdější, v roku 1681. Vidíte, že se náměstí změnilo. Stojí nám tady už váš stejný zámek plné krásy a plné rozloze. Je vidět i kostel a samozřejmě Valtická brána. Kdyby se tento detail znatelil, je to polovina 18. století, je to kresba Jana Sikory. A tady je nápsat, kde se když nacházíme, Valtická brána, tady byla další brána, všude kolem starého města jsou hradby. A to potom se všechno mění na počátku 19. století, kdy se všechna česká města rozšiřují. Hradby byly zbořené, jediné, co zůstává je Valtická brána. A dokonce byl zbořen i nejstarší kostelík svatého Jana Křtitele, který stál tadyhle pod zámkem, vlastně na dnešním zámeckém parku. Takže od té doby je nejstarší kostel svatého Ignáce, který je také počátku 14. století. Tady je detail našeho krásného zámku. Takže vidíte, zámecký komplex v plné síle. Vlastně my se nyní nacházíme, když jste přišli a tak to je vlastně ten svěřický palác. To znamená, že jedna třetina velikosti dnešního zámku. Všechno ostatní přistavilo vlastně. I vlastně prostor dnešní galerie, kde byly poníry. A tady v Hanické zahradě stával Jan Křtitel, a to je vlastně ten nejštější světový kostel pod zámkem. Se snažil, aby jeho krásná
přiměří a přidat se na stranu ruského cara, ruského krále. To se podařilo, tady v Číně bylo mnoho velvyslanců z Ruska, Ruska, Francie, Dobrovětrny, Hradecký, Nesedové a opravdu i Čín udával dejky. Výsledkem těchto jednání byla ta Olympská, kde byl nahrala opravdu velmi poražen. Další období, kdy Číce dostává do mezinárodního povědomí, byla Rusko-Rakouská válka v roku 1866, konkrétně bitva v Čína. Byla to jedna z bitev před slavnou bitvou Hradce Králové. A to bitva ukázala naprostou neschopnost rakouské generality. Je to často neprávé, jsou označovány rakouské zbraně za hlavní důvod toho, že rakouská armáda prohrála. Není to pravda. Proto tím, že se Rakouši vyhlásili, nedokázali domluvit. I čínská bitva totiž vůbec nemusela být. Samozřejmě to, co je krásné a typické, tak to jsou věry 19. a 20. století, které neodmyslitelně patří ke každému městu. A i Čín má takovou specialitu. Když budete s naší průvodkyní procházet městem, tak si všimněte, že tam jsou pouze dvě kašny. Krásná a prostřední korunovační kašna, nahoře kašna s amfiteátrem. Ale dlouhou dobu tady byla ještě jedna. A to kašna s Neptunem. Toto bohužel je kopie, takže to je velmi špatná. Je špatný snímek, tato kašina byla slyšena na konci 19. století obrovskými mrazy. Takže už máme jenom dvě kašiny a ta jedna je v současné době meteorologická stanice. Toto je opět kopie. Samozřejmě, co nezmím zapomenout, Jičín má jednu po Praze z nejstarších sokolských jednot a veškeré slavnosti, které Sokol dělal, byly velmi české, národní. Byly velmi sledované CK hejtmanství a tady vidíte svěcení praporu právě sokolské i čínské jednoty. Byla to obrovská sláva. Bylo zde spousta pracovníků CK hejtmanství, kteří přesně zapisovali jednotlivé projekty českého politika Krejšovského, jestli náhodou neřekl něco proti rakouskému a řekl. Ale naštěstí to bylo tak vážné, aby mohla celá slavnost přerušena. Tento snímek jsem si neopustila, protože je velmi zajímavý, je špatně datovaný. Není to konec 19. století, ale je to rok 1914 a je to reakce děčínské posádky na atentát na následníka Tomáše Masaryka na DSS v Sarajevu. Vojáci, když se fotografie zvětší, tak mají na levé straně černý pás na levém rukávu. Tento snímek je asi typický pro všechna města v Českém království. Je to kolem října roku 1918 a je to přísaha nejenom čínské posádky, ale samozřejmě obecenstva budoucích úředníků a budoucích starostů Josefa Křivuly Nové republice. Všechna města se snažila vyrovnat s tou mongolskou monarchií, takže veškeré symboly, hlavně ty rakouské orly, byly likvidovány, lidi je házeli do škáp, rozkupávali je, ničili je, samozřejmě se s nimi i ničili, se s nimi i fotili, pardon. To, co je pro Jičín typické na Baltické bráně, je už od období první světové války ta hudba s umrtným oznámením. V době, kdy vzniká nový československý stát, se na té tabulce objevuje Rakousko dokonalo se Žlostí věkem roku 392. Potom se tam objevilo Rakousko cíplo a to bylo přesáno na Rakousko zemřelo. Tato tabulka, nebo umrtní tabulka, měla svou významnou roli i v květnových dnech roku 45, kde se objevilo veliké páté zapadnické říše. Takže si to příliš pakrné. Stojíme na našem Malštrově náměstí a v době druhé světové války na jeho horním konci byl postaven symbol německé říše pomník zimní pomoci. Jičiňáci mu neřekli jinak, než slepice nebo kukačka. No a tady je Baltická brána s tím symbolem D, Viktoria. Lidé v Jičínské kolice je psáno, že všude se na vás kové bylo, na oknech, na chodnicích, na portálech kostelů, na fasádách, všude bylo D. Tak samozřejmě, už tady bylo zmíněno, nejvýznamnější stavba je Jičínský zámek. Původně byl vybudován za tačku z
zámecké parcely, potom byly přidány další dvě, takže vznikl Tršovský zámek, potom Směřický pár zámek a do této velikosti je postavena pár zvláštění. Velké změny přichází od 19. století, kdy tady začínají sídlit státní úřady, ale ještě si musíme říct, že od Balšky na celé krajině nikdo nesídlil. Starostná dolcové sídlili v Mořovském Týně a už se tady už to bylo jenom sídlo vlastně hospodářského velikého panství. No a od 30. let se bývalé podílny Balštěnské mění obrovskou výstavu návyku. Takže dnešní galerie a úřadní síl za Balštěnku byla pomírná a na 30. letech tam byla vlastně výroba obrovská výstava návyku. Bohužel Urban jako majitel této dílny zlikvidoval poslední známky po balštěnské architektuře. Oni se totiž za Balštěnku nedali dobře. Každá první a bude vystékala hlavící kapelová. Takže to, když se krté válce se nešlo jenom lidé dobře, ale umění. Užel jsme si tady speciality místní právě s touto výrobnou skálnicí. Tak, až budete náměstná náměstí, tak vám určitě průvodkyně řekne o jednom z nejvýznamnějších domů. ČT, to je vlastně z Úskorovny vedle zámku, ČT3. A tady v době pruskorakouské války po bitvě u Jičína pobýval přímo pruský král Vilém. Podivoval všem pruským vojákům a ujmul, že prý vznikly poslední taktiky a strategie závěrečné bitvy u Sarajeva. Odtud se on už odebírá ráno těchto července přímo hradci králova. Samozřejmě už jenom velmi stručně, před námi je kostel svatého Ignáce, v současné době nejstarší gotický kostel města Jičína, kostel svatého Jakuba, který budoval Albrecht Valštejna, měl být pokuly a čtyři věže. Samozřejmě ze známých důvodů to vlastně nestihlo. A toto je kostel v Novém městě. Zakladací listina je roku 1629, hřbitovní a špitální kostel Panny Marie de Sales. Vlastně budová nové město a uprostřed něho byl i ten dom ustanovený. Tady vidíme kostel svatého Ignáce, to je ten nejstarší v současné době gotický. A vlastně v roce 1622, tehdy ještě nebylo rozhodnuto, že Jičínské panství mu bude patřit, už nebyl tak jistý v transverzi, pozývá do města jezuity. Oni tady budují jezuitskou kole, gymnázium, seminář. Mnoho z vás navštíví určitě židovskou synagogu. Je to nádherná architektura uprostřed některý židovského města, ale uprostřed židovské ulice. To, co neodmyslitelně patří k našemu krásnému městu, je Lipová olej. Opět je to doba Abrama z Valštejna, kdo je po něj 1152 a spojovala město Jičín s Loží i s Libosadem. Loči je jakýsi odpočinek, jakési odpočinkové město, nejenom byly Abrekot Valštejna. Součástí celého areálu byl rybníček s labutěmi, bažantnice, kudeční, labirinty, ale bohužel Valštejn si ho příliš nemůžil. Vidíte, že se neustále vrací k termínu Valštejn, tak město je prostě s Valštejnem skloubeno se nebo nechce. Utvářilo ho a bylo to opravdu sídlo. Jeho to být reprezentativní sídlo finanského vlastní, nějaký bank a menší. Asi nejkrásnější architektura, kam se doufá, kdo z nás nedostane, je to dnešní Valdická věznice. Ale vaše to stavěla, nebo stavěl to kartuziáni jako kartuziánský klášter. Uprostřed je kostel svatého Josefa. A tento kostel byl stavěn jako hrobka. Albrechta z Valštejna a jeho první manželky Lukrecie Nekšové z Valdeka. Celý ten klášter je ve vojenském stylu, taková vojenská krvnostní architektura. Na co nesmí zapomenout? Každý Číňák vám řekne, že nejkrásnější procházky jsou na zemi, ať už v létě nebo v zimě. Na vrchu je kapička. A tento pokec byl porušen moment, klíčový moment, takže vypadá to celkem zajímavé. Z té jedné strany je taková díra ruce. No, to, co je součástí Čína, je i Čeřovka. Opět takový klíčový vrch na vrchu byla postavena rozhledna Milovka. A i tento pokec je porušen toho činnosti.
ubytování v knihovně Václava Čtvrtá a knihovna byla postavená jako studentský dům. Čítárna jedním z nejvýznamnějších architektů je Spadičtina, kde je Čeňkem Usilám. Byl to spojený studentský dům a čítárna jednou. Děkuji vám za pozornost a to se vyšší v jednom hodinu. Absolventům již tedy přicházejí popřát.
rodinní příslušníci, takže nyní to vypadá tak, že kolem 200 absolventů a kolem 180 příslušníků. Je to nádhera, malinký vnoučci, větší vnoučci, no nemá to chybu. Ano, takže toto je pro vás, čím více bujerů, tím jste radši, ano. Je to o tom, že je to vaše radost, teďka mi paní nějaká paní říkala, že po 45 letech měla opět v promoci, no je to nádhera se vrátit do těch mladých let a opět, který se vzpomenu na mladá léta s tím, že teďka už jsem chytřejší, vzdělanější, uvážlivější a tak dále. Jsme rádi, že to můžeme zprostředkovat. Jinak asi víte, závěrečné semináře byly teďka v úterý v Kopřivnici, včera byl v Zábřehu, dneska jsou tady u vás a příští týden ještě do Kutné Hory. Zdravím Kutnou Horu. Máte hodně vysoko nasazenou laťku a vy to vyživete také městem. Určitě se na vás těšíme. Tak a jak víte, tak nepovinnou složkou studia bylo vypracování esejů. Máme tady dnes mezi námi dva autory nejlépe vyhodnocených esejů, tak asi vám dovolím přečíst. Takže jako první je esej na téma genealogie, proč se zajímat o předky, zaslala nám ji paní Iveta Knapová z Lomnice nad Popelkou. Kde pak máme paní Knapovou? Androváci a na plavení.
Druhá esej je na téma Michelangelo od pana Stanislava Svobody z Tatsky. Kde máme pana Svobodu z Tatsky? Hned v úvodu musím podotknout, že jsem prostý, obyčejný kluk, i když 80-letý z vesnice, který celý život pracoval v zemědělství, nějak moc času, nálady, ale ani chutě nezbývalo, abych se rozšiřoval znalosti, či se podrobně zabýval malířstvím, sochařstvím, hudbou. Dodnes nerozumím modernímu malířství či sochařství a s hudbou je to podobné. O Michelangelovi jsem věděl jen tolik, že vytesal nejkrásnější sochu světa, Davida, a vymaloval Sixtinskou kapli. Sochu Davida a některé výjevy ze Sixtinské kaple jsem vydával na černobílých fotografiích. Koncem minulého století jsem se proto rozhodl, že se pojedu na Michelangela podívat. Nejdříve jsem jel do Florencie. Měl jsem smůlu na zájezd. Odvedli nás před radnici ve Florencii a podívejte se na Davida. Na návštěvu originálu však již nebyl čas. Přestože jsem nejen žasl nad postojem Davida, ale i nad tím, jak byly vytvarovány svaly a dokonce i žíly z tvrdého mramoru, smekl jsem pomyslný klobouk a hluboce se klanil umělci, který zde žil a pracoval před 500 lety, jehož dílo nebo tolika lety uchvátilo. Nemohl jsem se vynadívat a nemohl jsem ani souhlasit s jeho údajným výrokem z mládí při jakémsi představování, který mi v té chvíli pleskl hlavou. Jsem pouliční rváč a někdy příležitostný sochař. V příštím roce jsem jel do Říma. Nevěděl jsem, co je to Sixtinská kaple. Myslel jsem si, že je to nějaký kostelík. Na místě mě však udivila její délka, šířka i výška. Bylo krátce po její renovaci a asi tak 95% návštěvníků tvořili Japonci. Uvnitř nás byla hlava na hlavě, nebylo možné se zastavit, či si zvlášť něco prohlédnout. Člověk byl prostě nesen dalem. Vzhledem k tomu, že jsem menší postavy, byl jsem rád, že jsem viděl alespoň malby na stropě a ty po stranách byly pro mě nepřístupné. Nejsem věřící, a tak jsem jednotlivé obrazy na stropě ani nepochopil. V paměti mi uvězl jen obraz stvoření Adama podávání rukou. Nyní, díky provozní ekonomické fakultě v Praze, která pro nás vesničany organizuje univerzitu třetího věku v našich spálených obcích a v našem věku nemusíme dojíždět do nějakých 100 km vzdálených měst, jsem se mohl podrobně a dokonale seznámit s dílem tohoto velikána. Děkuji proto organizátorům, zejména panu lektorovi Babíčkovi a přeji, aby opět měli šťastnou ruku. Nyní poprosím autory eseju, takže paní Napovou a pana Stanislava Svobodu. Takže pan inženýr Stanislav Svoboda a paní doktorka.
vyvolávat jednotlivé zástupce konzultačních středisek a konzultační střediska prosím, aby při předání listů postavili. Předání se ujme inženýrka Nehodová, paní ředitelka, magistra Benešová a pan starosta doktor Marek. Takže konzultační středisko Benešov a paní tutorka Martina Čuříková. Pana doktora Viléma Hochmana.
Dovolte mi, abych se zde podělila o naše zkušenosti s organizování virtuální univerzity třetího věku. Naše konzultační středisko se zapojilo do studia v říjnu roku 2015 na základě doporučení knihovny Václava Šrotka v Jičíně. V současné době máme za sebou úspěšné tři semestry a těšíme se na další. Myslím, že budu mluvit za všechny studenty a nejen za ty naše, když řeknu, že studium virtuální univerzity třetího věku nás velmi baví, obohacuje, ale i zdržuje. I přesto, že většina z nás jí získané vědomosti neuplatní v profesním životě, přináší nám toto studium možnost nahlédnout podrobněji do různých oborů, někdy až velmi vzdálených, našemu bývalému či ještě současnému povolání. Dozvídáme se zajímavé informace a fakta velmi příjemným a odborným výkladem doktorů s názornými ukázkami, fotografiemi a příklady. Těšíme se na každou další přednášku, diskutujeme o ní, sdělujeme si případně další informace získané z literatury. Jsme velmi vděční za možnost této formy studia. V mnoha případech bychom nemohli ani jiný typ studia využít, ať už z důvodu zdravotních, finančních či jiných. V našem případě například z důvodu špatného dopravního spojení. Za nás tutory zase musím říci, že jsme obohaceni ne dvakrát. Nejen, že se něco zajímavého dozvíme, nebo jsme přítomni na všech přednáškách, ale také nás plně uspokojuje pocit, že vykonáváme něco dobrého pro ostatní, něco, co má smysl, něco, co naše studenty nesmírně baví a naplňuje, což můžeme poznat z jejich zpětné vazby nebo vidět na jejich spokojených tvářích. Jsem knihovnicí a často se setkávám na různých poradách, školeních či seminářích s ostatními kolegyněmi a kolegy a vždy jim tento typ vzdělávání doporučili organizovat v jejich knihovnách. Knihovny se v poslední době zmodernizovaly a stávají se hlavními centry kultury a vzdělávání v obci. Z vlastní zkušenosti vím, že ke studiu virtuální univerzity třetího věku se hlásí především lidé, kteří chtějí touto formou získávat nové informace, rozšiřovat vědomosti a plnohodnotně trávit čas příjemné kolektivní univerzity třetího věku velmi dobře zvládají. Spolupráce s provozní fakultou České zemědělské univerzity v Praze je navíc velmi příjemná a na profesionální úrovni. Kolegyně a kolegové z knihoven, budoucí noví tutoři, se tedy určitě nemají čerpat. Proto mi nyní dovolte, abych jménem všech tutorů poděkovala všem, kteří se podílejí na organizaci virtuální univerzity třetího věku v čele s paní inženýrkou Nehodovou. Děkujeme za skvělou spolupráci, které si velmi ceníme. Dále bych chtěla poděkovat všem lektorům, kteří nám připravili zajímavé přednášky na ještě zajímavější témata. A v neposlední řadě městu Jičínu, knihovně Václava Čtvrtka a všem organizátorům, kteří uspořádali tento závěrečný seminář. Děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek dne. Tímto jsme tedy ukončili 17. semestr virtuální univerzity třetího věku. A přistupme k výhledu na semestr 18. Já dám inženýrku Kláru Nehodovou o seznámení s výhledem na příští semestr. Tak vážení a milí, co vás čeká, to už víte. Za chvíli vám to opět začne od konce února, od konce ledna už začíná semestr. Takže určitě jste si každý konzultační středisku ten svůj krásný, úžasný kurz, na který se těšíte, vybrali. Tak já vám vlastně povím, co vás bude konat úplně na konec, až budete šíleně šikovní a všechno zase zvládnete. A sice promoce, kdo
to budete mít na ně nárok, jsou ve čtvrtek 11. května. Je tady někdo, kdo se cítí, bude výborně, výborně, ale stolečky jsou tady, moc vás radost. Takže si poznamenejte, můj milý Dymičku, čtvrtek 11. května od 9, 12 a 15 hodin, ale všechno dostanete ještě informace. Závěrečné semináře, protože bude krásné léto, bude teplíčko, tak budou závěrečné semináře ještě v 10 místech v rámci celé České republiky. Takže kdo budete chtít kamkoliv, máte možnost, rozhodně to není podmíněno, že jsem teda z tohoto kraje a musím tam. Tak abych vás nalákala, ostrov Karlovarsko, Klatovy, Měl Štětí, Sázava, Jihočeská Třeboň, Chotěboř, ano, dámy, sedí a pozorují, ano, Dvůr Králové, Uničov, Ostrava a Hodonín. Takže, abyste věděli, že si můžete udělat výlet, já bych vám skoro i doporučovala, že bude takhle krásně udělat si klidně výlet na Hodonín. Přespání. No dejte si do Hodonína, my tam máme také středisko, také jsou tam kamarádi. Proč se tam chvíli nestane, jsou tam úžasné rašelinové lázně, proč se tam nepodívat. Takže to nás čeká příštím semestru. Já bych teďka, jo a samozřejmě, kdo byste ještě chtěl organizovat závěrečné semináře, budeme velmi rádi, rádi, ráda. Ano, jednotné číslo, ale dáme také. Takže kdykoliv napište, domluvíme se, není žádný problém. Na závěr, když to tady bylo trošku řečeno, dovolte mi poděkovat všem tutorům, protože naše snaha byla naprosto marná a bezúčelná. Pokud by tedy vaši úžasní tutoři se nestarali v místech, tedy vzdělávací, to znamená v konzultačních střediscích. A věřím, že jsou to úžasnou oporu a perličkou pro vás, studenty. A vám moc děkuji za vaši snahu ve studiu, protože stále se setkávám s tím, že ano, udělám testy, ale na prvou to byla jenom taková zkouška, ale prostě tu přednášku neopustí, dokud nemám 10 bodů, protože já jsem úžasná, skvělá a dokonalá. A to je to, co nás pohání, protože víme, že máte o to zájem, jste spokojeni jak s typem výuky, tak i u vás ve střediscích. A to i, že jste tady, tedy dobrovolně v mrazu při 20 stupních jedete a chcete a jste tady, je to i pro nás, je to to, že teda naši práci neděláme zbytečně a že vás to těší. Takže děkuji vám za přítomnost, tutorům děkuji za spolupráci. A závěrem mi dovolte se zase vrátit a poděkovat tady místním organizátorům za dnešní příjemné, velmi příjemné, krásné a důstojné dopoledne. Věřím, že i odpoledne podle vašich programů bude probíhat dobře. A chtěla bych tedy poděkovat panu starostovi, paní ředitelce a paní tutorce Dědečkové. Ale to už je dnes vládnu mikrofonu, více a všechno. Thank you.
chujem třídy. Dovolím tam našim výčnicím organizátorům něco přinést. Takže vám všem děkuji za účast a přeji vám, zejména účastníkům Univerzity Třetího věku, mnoho dalších příjemných pro studium, přeji vám hodně úspěchů a hodně zdraví.